Spravený, dobrý, jdeme na to. Ahoj, na mém YouTube Adéla Třetinová, kde pro vás natáčím na téma osobního rozvoje, zdravého životního stylu, celkově motivace a tak dále. Takže pokud jste tady poprvé na mém YouTube, tak určitě zhlédněte i další moje videa, najdete tu i meditace, afirmace a nezapomeňte dát odběr, ať vám neuniknou další taková videa. A v tomhle videu se chci bavit na téma ženské energie, o tom, jak být vlastně více ženou. A rozhodla jsem se tohle video natočit proto, protože to bylo vlastně takové moje téma a myslím si, že to řeší hodně žen, protože hodně ženy v dnešní době v tom mužském nastavení, v mužské energii, kdy třeba na sebe tlačí, hodně vlastně jako se snaží furt jako dřít, jo, něco jakoby vydřít. Takže proto jsem se vlastně rozhodla o tom natočit video, takže pokud si i taky jednou z těch, prostě, která tohle řeší, tak se určitě dívej i do konce a pokud se na to díváte i muži, tak se na to taky můžete podívat až do konce a třeba vašim partnerkám to vlastně jakoby pustit nebo prostě pro sebe jakoby i tak jako vědět, že jo, o té ženské energii a tak. Takže dívejte se až do konce a jdeme na to. Já vlastně začnu tím, že začnu s mým příběhem, protože vlastně s příběhy se člověk jakoby tak může stotožnit a vidí, že v tom jakoby není sám. A já jsem to měla tak, že vlastně hodně jsem cvičila, měla jsem jako o dost větší svaly, než mám teď. Hodně jsem jakoby na všechno tlačila, hodně jsem se jako pro všechno snažila makat. A nevěděla jsem jako třeba, co to je slovo odpočinek, nebo co to je masáž, nebo co to je prostě jakoby uvolnit se, nebo prostě jakoby být jako v tom flow. A fakt jsem jakoby o tom, jako o ženské energii, o svém těle, fakt jakoby neměla páru, jo, jako byla jsem fakt hodně jakoby v tom nastavení, že jsem neposlouchala svoje tělo, když jsem třeba byla unavená, tak jsem si neodpočinula, jela jsem prostě i přes tu únavu, hodně jsem jakoby všechno chtěla mít jakoby stihnuté, jak říkám, prostě byla jsem celkově v takové té mužské energii. Jenže nějak jakoby rok zpátky, tak jsem začala vlastně zjišťovat, že ta ženská energie tady prostě je a jak ji vlastně rozvíjet, a tak jsem se ještě více jakoby napojovala na své tělo, naslouchala jsem svému tělu, začala jsem odpočívat, začala jsem jako být víc jako v takovém jako flow, začala jsem se jako víc tak jako projevovat, být jako víc prostě tou ženou. A taky jsem vlastně se dostala k různým ženám, které prostě vyučují takhle o té ženské energii, a tak jsem od nich čerpala o tom, jak to v sobě rozvíjet, jak je třeba dělat techniky, praktiky, které vlastně pomáhají k té ženské sexuální energii. Ta vlastně sexuální energie, která je v nás, tak to je prostě jak v ženách, tak v mužích, a je to vlastně kreativní energie, díky které vlastně vy celkově tvoříte, že to není vlastně jenom jakoby v rámci sexu, ale prostě celkově je to jakoby myšleno kreativní energie, jo, sexuální, ta, která vás prostě oživuje, díky které vy prostě tvoříte, díky které vy prostě máte elán, náladu, jo, takové to nadšení, vášeň do toho tvoření, takže takhle je to vlastně myšleno. No a to byl teda vlastně ten můj příběh, kdy já jsem vlastně teda takto hodně cvičila a tak dále, ale pak jsem, jak říkám, před tím rokem se dostala k té ženské energii, celkově mi to táhlo teda začít dělat víc jógu, takže teď vlastně víceméně už necvičím, už jsem, no před rokem jsem byla například ve fitku, pak stejně byla vlastně ta karanténa, takže bylo všechno zavřený, takže jsem cvičívala doma, ale víc mě prostě táhne ta jóga nebo nějaké protahování nebo nějaké fyzioterapeutické cviky, dělat všechno tak prostě, jak mám na co chuť, jak mě to baví, a jako opravdu, když prostě jakoby jsem dřív před třeba 2 lety byla úplně extrémně unavená a nechtěla jsem jít do fitka, tak jsem se prostě neposlouchala a fakt jsem jakoby chodila, byla jsem na sebe tvrdá. Takže je to o tom hodně jakoby naslouchat sama sobě, poslouchat to tělo a řídit se jim. No, takže to je vlastně jakoby ten můj příběh, ale proč to vlastně teda tak je, že hodně žen na sebe tlačí, chcou vlastně zastávat i role těch mužů, chcou mít prostě velké svaly jako muži, a celkově chcou být jako na všechno sami a silné a silačky, tak je to prostě vlastně tou jako historií žen, jo? Že vlastně ty ženy, které dřív žily prostě naše ženské rodové linie, oni byly jako naučené tomu, že prostě jakoby se musí o všechno starat, že musí všechno zvládnout, že musí dřít, že musí makat pro peníze, že se musí starat jakoby o tu domácnost, jo. A tak jim často i bylo třeba zakazováno, že se musí líčit, takže proto si třeba ty ženy bojí jako se tak jako parádit, krásně se nalíčit. Já jsem se dneska tady vlastně tematicky dala sebe červenou barvu, červenou rtinku, náušnice, já si to prostě užívám, když se jako takhle můžu prostě vyparádit. A to je vlastně součástí i té ženy, té ženské energie, jo. A právě dřív to třeba těm ženám bylo zakazováno, jo, nebo nám bylo třeba vkládáno do hlavy, že je to nepěkný, že by se měli být přirozený a tak dále. A to nás vlastně utlačuje i od té naší vlastní podstaty. I to jako být ženou a ta ženská energie je prostě, když se jako projevujete a když jste prostě sami sebou, jo, a když se jako dovolíte říct to, co chcete, jo. A ne, že tady jakoby říkáte něco, abyste potěšili ostatní, nebo se malujete tak, abyste potěšili ostatní, nebo spíš třeba nemalujete, protože on to někdo zakazuje, tak abyste je potěšili, ale že se opravdu jako dovolíte říct to, co chcete, že se malujete tak, jak se vám to líbí a tak dále. Takže vlastně to je taky o té ženské energii a celkově, jak říkám, tohle se bere prostě z těch našich ženských rodových linií a neseme to vlastně generaci po generaci, ale si myslím, že tady ta naše vlastně generace, že se my čím dál víc probouzíme a že jsme tady proto, abychom takově zastavili ten rod, pročistili a pak ty naše vlastní děti už mohly vyrůstat jakoby víc čisté ty bytosti, no. Takže to je ohledně toho mého příběhu a ohledně historie žen. No a teď vám chci dát nějaké teda tipy, jak tu ženskou energii v sobě posilovat, co mě osobně pomohlo. A úplně prvním tipem je uvolnění se, jo, že právě spoustu těch žen třeba neví, co je to odpočinek, jo, jdou do práce, pak jdou do fitka, nemusí to být vyloženě fitko, může to být, já nevím, nějaký kurz, nebo že prostě někdy jakoby stále furt jsou, na něčem neustále jakoby dřou, pracují, jo, práce, biznis, fitko, jo, prostě jakoby furt něco a nedokážou se jakoby uvolnit, odpočinout si. A to právě vnímám i u klientek na individuální spolupráci, že se třeba neuměli právě napojit na sebe a uvolnit se, takže jsem je do toho uvolnění právě že vedla. A je to opravdu o tom, jako během toho dne se jako vědomě jít odpočinout, uvolnit se, jo, fakt jakoby dát si tu meditaci, dát si jogu, úplně jakoby uvolní to tělo, jo, a já to cítím i sama u sebe, jak jsem se taky neuměla uvolnit. Já jsem vlastně nedávno měla takový zážitek v meditaci, jak jsem právě cítila, co jsem myslím popisovala o 2 videa zpátky, jak jsem právě cítila v meditaci, že mám jako úplně sevřený svaly, jo, a pak to jakoby jsem slyšela vnitřní hlas, jak mi říká uvolni se, a jak jsem vlastně uvolnila všechny ty svaly, jo, a vy vlastně, když jakoby se uvolníte, tak i vesmíru dáváte jakoby ten průchod, aby vám mohl donášet ty věci snadní, když jako nebudete na tom lpět. Já taky na tomhle ještě pracuju, abych tak nelpila na těch věcech, abych prostě dávala tomu vesmíru jako průchod, aby mi to tady mohlo jako nést, abych zapojila opravdu tu intuici a nervala tam furt tu hlavu, ale celkově opravdu jako uvolnění. Umět si prostě odpočinout, jo, během dne, nedělat jako furt všechno, nechtít prostě pro všechny jako furt udělat, jo. A taky si uvědomit, že když jako vy prostě furt jako něčím makáte, dřete, tak co si tím jako chcete dokazovat, jo? To taky si uvědomit, že proč to jako děláte, jaký je zatím vzorec přesvědčení, jaká prostě situace v životě to by vás vyvolala, že máte prostě tendenci furt dřít a být jakoby tím mužem, zastávat tu mužskou roli, jo? Takže na to se taky zaměřit. A další věc je říkat si o pomoc, jo. Hodně žen třeba, já to zvládnu sama, já jsem silná a blablabla, já tady v domácnosti všecko sama. tak to taky ne, jo, prostě my jsme ženy, my prostě máme říkat o pomoc, jo, my máme jako si nechat o sebe pečovat. Já jsem si taky dřív jako, že byla taková tvrdohlava, že já zvládnu všechno sama, ale teď si normálně prostě jako říkám o pomoc, když potřebuji s něčím pomoct, tak OK, prostě mám tady mentorku, mám tady prostě někoho a jo, pomáhají mi jakoby v tom, co potřebuju, takže nebojím se říct o pomoc a vy si taky nebojte říct o pomoc, jo. Ať už je to to, že chcete zapracovat na vašem osobním rozvoji, na biznesu, na čemkoliv, tak si můžete prostě najmout mentorku, koučku, nebo celkově v rodině si říct o nějakou pomoc a jo, taky jako v sobě nedusit to, co cítíte, to, co chcete, ale prostě normálně to říct a říct si o pomoc. Třetí věcí je napojení se na tělo. To souvisí s tím uvolněním, ale to napojení na tělo je, že jakoby vnímáte to tělo, jo, co vám ono dává za signály, například, když jste unavené a nechce se vám do toho fitka, jako jasně, pokud se člověk zhubnout, tak třeba proto něco musí dělat, jo, že třeba 3krát týdně si dáte režim, že chodíte do fitka a tak dále, ale pokud někdy fakt to vaše tělo vám dává signály, hele, prostě přestaň, jako fakt vypni, třeba i onemocníte, máte chřipku, takže vám to tělo dává, nebo fakt jako vypni, tak prostě vy to tělo musíte poslouchat a vy opravdu jako musíte zpomalit, jo. A souvisí to prostě i s nemocema. Ty nemoce vám vždycky prostě dávají najevo, ať posloucháte to tělo, já to taky vnímám u sebe, že když jsem nějaké problémy, tak mi to dávalo najevo, co mám právě změnit v tom životě. A to napojení na tělo ještě myšleno i tak, abyste jako opravdu jako ženy prostě dokázali si pohladit, hýčkat se, vnímat to tělo, taky právě spoustu těch žen, co jsem teda říkala, že jsem začala sledovat a co doporučuji různé techniky, praktiky, tak například masáž prsou vlastně, což je i zdravé vlastně pro naše celkově zdraví, ale pro tu naši tvořivou energii, taky pro to ženství. Jo, takže se taky na to určitě můžete podívat. A taky vás to hodně vlastně napojuje na sebe, na tělo, ale i na tu intuici. Takže celkově takto napojení na tělo, abyste prostě nebyli jenom zaujaté vnějšími okolnostmi, ale abyste se dokázali prostě na sebe jako takto napojovat a s tím podle mě souvisí i to tělo postupně přijímat, ta sebeláska, děkovat tomu tělu, jo, opravdu ho jakoby hýčkat a děkovat mu a nekritizovat se tady za to, že se mi prostě zlomí nechtíček, nebo že tady mám jeden pupínek, o můj bože, to fakt ne, jo. Já jsem si prošla různými jakoby nemocemi, když jsem jako měla třeba po celém obličí akné, o tom jsem i natáčela video, jak se zbavit akné, takže se když tak můžete podívat, holky, pokud to některá z vás řešíte. A jo, co jsem to chtěla říct, jo, a vlastně, že tohle mě teda naučilo, ať to tělo přijímám a teď prostě jakoby, když tady něco mám, tak už tak neřeším, jo, fakt se jakoby přijímat a neřešit každou blbost na tom těle. Další věcí, čtvrtou věcí je červená barva, takže tady červená barva, že jo, tady mám Martinku červenou a celkově oblékat se do té červené barvy a do těch ženských prostě jakoby věcí, nebát se prostě vzít si ty šaty, pokud třeba stydíte za to nosit ty šaty, nebo se stydíte vzít círtěnku, tak jako uvědomit si, proč za to stydíte. Jestli vám třeba někdo v dětství říkal, že se nemáte malovat a tak dále, tak si uvědomit, že to prostě jenom jakoby nějaká iluze, kterou vám někdo vnutil, ale že vy tomu nemůžete věřit a postupně se překonávat, vzít si na sebe ty šaty a tu červenou rtínku a jít do ulic, jo, jít do ulic prostě, protože tou akcí to právě vy zlomíte. Takže překonat ten strach poprvé, pak po druhé, po třetí a pak se zlomí, ale opravdu si to jako dovolovat si být sami sebou, dovolovat se, jo, tady prostě se jako uvolnit, užívat si, projevovat se, zpívat si a mě taky prostě hodněkrát jako někdo řekl, hele, prostě jako nechovej si tak, jo, ale já vím, že to je moje věc a že já se dovolu být sama sebou a že mi to říká jenom prostě jakoby ten, který si to nedovoluje, takže já si dovoluju být sama sebou, já si prostě dovoluju zpívat si a tak dále a je to moje věc, protože já chci být tou ženou a chci být sama sebou, takže i vy můžete. A hlavně vlastně ty ženské věci, ta červená barva, ještě tady vlastně je spojený i s tím, ten náramek jsem si vytvořila takový vlastně ženský se ženskou energií, tak i ty vlastně náramky, najít si vlastně různé minerály, které vám podpoří to vaše ženství, právě ty červené jsou červenohnědé jsou na podporu ženství, jejich víc, jako které mají vlastně červenou barvu, a podpoří vlastně to vaše ženství a ty spodní čakry, první a druhou čakru. První čakra je kořenová, druhá čakra je právě ta sexuální, sakrální. takže to vlastně vás podporuje a léčí to vlastně ty vaše čakry, to vaše ženství a vy si pak i tak jako lépe připadáte, že jo, než prostě, když tady budete sedět nenamalované, v černé barvě, s drdolem, teď tu pejnečí energie, jo. Takže i když jsem třeba doma, tak si prostě obleču to, co se mi jako líbí a namaluju se, protože to vím jako probouží takové to, jo. Takže tak, no, ale každý to máme samozřejmě jinak, to s tím jako, jak se cítíme, v čem se cítíme, ale mě prostě to baví jako ty barvy a takhle, tak a ty naušnice a tak, no. Poslední, pátá věc je dělat vše s láskou. To opět jsem učila své klientky, je to prostě takové jako fakt důležité téma, kdy jakoby jsou ženy naučené, že musí třeba jet podle nějakého systému, podle nějakých pravidel, jo, že třeba si někdo počítá tak každou kalorii, někdo furt jakoby neustále ve fitku cvičí, někdo prostě jakoby se chystá to zdravé jídlo z nucení, ale když to začnete dělat s láskou a budete se na to jídlo těšit, budete cvičit takové věci, které vás baví, taky tu pejnečí energie. To je ta ženská energie a vám i snadní půjde zhubnout, přibrat, mít tu věsněnou postavu, protože budete prostě to tělo mít rády a nebude to jako z toho odporu, že ježiš, já prostě si tady zase musím počítat nějaké kalorie, musím si tady držet jídelníček, aby byla. Ne, to ne. Fakt jakoby udělat si na to jídlo čas, jo, vy jste ty ženy, takže tam jako je potřeba té kreativity a chystat si to jídlo s láskou, jo, to vlastně ve vás tyhle kreativní činnosti, které děláte rukama, takže to rucema, to zní zajímavě. Když vaříte, nebo třeba když sadíte květiny, nebo když malujete, tak to vás právě probouzí to ženství, tu kreativní energii, jo. Takže právě takto si chystat to jídlo s láskou, jo, dává do toho tu lásky plnou energii, protože i to, s jakou energií to jídlo chystáte, tak jako pak to se to projeví i na té postavě. Pokud si chystáte něco, nějaké salátky, furt jenom jíte a nemáte na to chuť, tak je pak jasné, že se vám nedaří zhubnout, když prostě jako se vám furt honí hlavou, ježiš, já tady toto, musím místo toho a blablabla a jste nespokojené, jo, co vyzařujete, tak to si přitahujete. Takže jako bacha na to a dělat vše s láskou. A jak říkám, já jsem dřív prostě jako docvičila, 3×, 4×, 5×, ve fitku 2 hodiny, jo, a pak už jsem si prostě jako jedenkrát řekla, jak jsem se duchovně probudila, tak jsem si řekla dost, to já prostě nechci a postupně začalo jako odeznívat. A teď dělám to, že opravdu jako nemám žádné systémy, že jako 3 série, 20 opakování a blablabla, ale že to jako fakt dělám tak, jak chci a to tělo mám furt vytvarovaný, i když prostě jako ani nějak jako moc necvičím, tak furt tam mám ty svaly, protože jsem si to tady správně naprogramovala v hlavě, protože si prostě věřím, jo, v oblasti toho těla. Věřím si v tom, že jsem prostě v tom dobrá a o tom to je a já prostě nemusím cvičit a furt to tělo mám krásný, jo. Takže je to o tom nastavení hlavy, ale o tom, když jako to děláte s tou láskou, jo, děláte to takovým způsobem, který vás baví a to je prostě ta ženská flow, ta ženská intuice. Takže to by bylo teda všechno, to by byly všechny takové moje tipy, je toho samozřejmě víc, ale podle mě vždycky to, co jakoby máte slyšet nebo co se máte naučit, tak vám do života přijde, třeba jak mě přišly do života ty ženy, ty úžasné duše, které mi jakoby něco předávaly v rámci toho ženství, tak vy si taky prostě někoho přitáhnete. I třeba tady mě jste si přitáhli a tohle video, není to určitě žádná náhoda, že jste si mě tady přitáhli, nebo že se na tohle video prostě koukáte. Takže vám určitě do cesty přijde víc technik, ale je to o tom postupně to jakoby zařazovat, jo, číst si o té ženské energii, více jako uvolňovat, dovolovat se, být sama sebou a tohle všechno ve vás vlastně více probudí tu ženu. Takže já děkuji za zhlédnutí toho videa. Určitě, pokud vás tu mám ženy holky, které se prostě teď dívaly na to video, tak mi do komentů napište jsem ženou, jo, jsem ženou a můžete tam dát květinku, srdíčko, nějaký prostě jako krásný smiley, který jakoby symbolizuje to ženství. Takže jsem ženou, květinka, srdíčko, smilík, pusinka, sluníčko, jo, tohle je všecko. Takže se tam můžete teda napsat. Tím to vlastně takhle jako potvrdíte, že ho dáte na jeho vesmíru, že si proto jdete. Taky mi tam dejte like, podpoříte tím mou tvorbu, takže já si toho vážím, děkuju. A taky odběr, aby vám neunikla další moje videa. A já se budu těšit zase u dalšího videa. Ahoj.